Vítejte při sledování prvního červnového Hangi žurnálu. Jelikož červen je ve znamení dětí, i naše první reportáž jim bude patřit. V jednom z minulých žurnálů jsme vás zvali na Bambi Fest. Kdo nebyl, může litovat. Abyste věděli, o co jste přišli, je tu pro vás dnešní reportáž. V polovině května v Valenském zámeckém parku byla připravena mimořádná nabídka zábavy, soutěží a dalších radovánek pro děti. Být dítětem, měl bych radost, kdyby mě sem rodiče vzali. Co všechno si děti užili? Zahrali si baseball, zhlédli vystoupení judistů, poznávali rostliny, zatloukali hřebíky, mohli si vyzkoušet předení na kolovrátku, házení míčkem. Možná trochu riskantně, skauti dětem ukázali, co všechno lze dělat se zápalkami. Kluci si vyzkoušeli bojové umění, mohli nasednout do starého auta, poznávali druhy čajů. Mladí umělci malovali, skládali puzzle, stavebnice. Zaujalo malování na opravdové auto, které se zalíbilo mnohým. Favoritem aktivit bylo vyzkoušet si vodit pejska, což děti radostně přivítali. Nejedno z nich do dnešních dnů doma přesvědčuje, že pejsek je to, co doma chybí. Pejsci byli poslušní a za pamlsek i zatancovali. Občerstvení nechybělo, sluníčko vše pohlídalo z modré oblohy, všichni účastníci byli nadmíru spokojení. Tak co? Myslíte, že jste tam se svými dětmi chyběli? Další pozvánka je i hned na 2. června do Blanenského zámku, který bude patřit opět dětem, bude tam probíhat den dětí. Víte, co všechno se dá dělat s kočárky? Co s nimi můžete všechno zažít? Stačí se podívat na další reportáž. Strollering a net mateřská v pohybu. Jedná se o unikátní fitness program pro maminky, nejen z kočárky, které se chtějí dostat zpět do formy za přítomnosti svých dětí. V den matek v 15 hodin se v Blansku na náměstí sešli rodiče se svými ratolestmi, aby odstartovali již 7. ročník závodů z kočárky. Konal se ve spolupráci s mateřským centrem Veselý paleček pod záštitou starosty města Blanska. Závody probíhaly na trase dlouhé 100 kroků. Soutěžení samotné spočívalo v co nejrychlejší chůzi s kočárkem. Po registraci se vystřídali maminky i tatínci se svými ratolestmi za jásotu všech přihlížejících. Bohatý byl doprovodný program, kdy děti závodili z kočárky, na odrážedlech, mohli si užít na skákacím hradu, občerstvení, malování na obličeji, moderátorka vyspovídala děti a za písničku dostali plyšáka a snad nejpůsobivější byl tanec maminek z kočárky na pódiu. Loni pršel, ale letošní 7. ročník byl slunečný a všichni si jej náramně užili. Vítěžek ze startovného byl věnován azylovému domu pro matku a dítě v Blansku. Nejen v zámeckém parku se dějí zajímavé věci. S námi můžete nahlédnout i do podzemí zámku. Sklepení Blanenského zámku je opraveno, je přístupné i pro vozíčkáře a nezanedbatelná je i zmínka o tom, že ve sklepení je příjemná chladná teplota oproti horkému počasí venku. Od 10. května je zde zpřístupněna výstava ve znamení tří deklarací. Na panelech si můžete prohlédnout život a postavení šlechticů v Československu v období mnichovských událostí roku 1938 a následného obsazení českých zemí nacistickým Německem. Dozvíte se, kdo kolaboroval s nacisty a kdo se zapojil do protinacistického odboje. Součástí výstavy je půlhodinový videodokument, ve kterém se můžete zaposlouchat do vyprávění potomků z konce 30. let, jako byl například Jaroslav Lobkovic, František Kinský nebo Karel Schwarzenberg. Zajímavé jsou osudy jejich rodin během bouřlivého 20. století. Nová výstava, která potrvá do 17. června, vás takto zve do nově zpřístupněných prostor podzemí zámku Blansko. Za historií se můžeme vydat i na další místa. My společně nahlédneme na Výškovsko do Větrného mlýnu. Moravský kras to nejsou jen jeskyně. V Rudici mezi Blanskem a Jedovnicemi se mohou pochlubit stylově opraveným větrným mlýnem z 19. století, který slouží dnes jako muzeum s několika expozicemi. Mlýn holandského typu s kamennou kruhovou zdí byl postaven v roce 1865.
Nyní je zde muzejní expozice rozmístěná v přízemí a ve dvou poschodích. Velká část muzejní expozice se zabývá historií železářství a hornictví v Rudici a jejím okolí. Vstupní předsíň je věnována historii větrných mlýnů a navazuje na místnost průvodce, která je vybavena mobiliářem navozujícím atmosféru bydlení v Rudici na přelomu 19. a 20. století. Zde můžeme zhlédnout 3D videoprojekci, která vás zavede do jinak nepřístupných prostor jeskyní rudického propadání. První poschodí ohromí milovníky krásných krystalických forem barevných odrůd křemenu. Druhé poschodí je věnováno speleologii, jejíž kořeny jsou z oblastí okolo Rudice úzce spjaty. Je zde popsán výzkum jeskyní rudického propadání, druhého nejdelšího jeskynního systému v České republice v délce 12 km. Výsledky mnoha zahraničních expedic jsou představeny velkým množstvím barevných fotografií. Návštěva větrného mlýna v Rudici bude jistě pro mnohé zpestřením výletu do moravského krasu. A co taková návštěva zajímavé galerie? Nastal čas výletu, tak pojďte s námi. Z Brna se můžete dostat vlakem do Tišnova a dále podél řeky procházkou do Březiny. Proč vás zvu právě sem? Umělecká sklářka Alice Dostálová zřídila ve staré zemědělské usedlosti v Březině u Tišnova galerii. Již od roku 2006 nabízí galerie Skleněnka stálou expozici skleněných figurek spolu s ukázkou její výroby. Vystavují se zde nejen sklářské výrobky, ale také obrazy, šperky, keramika, grafika, dřevěné i kované plastiky. Majitelka galerie jako umělecká sklářka se zaměřila především na sklo se záměrem přiblížit veřejnosti ruční sklářské techniky a českých sklářů. Součástí galerie je i korálková dílna. Dílnička nabízí možnost namalovat si skleněnou ozdobu, zvonek či navléknout korálkový náhrdelník. V prodeji jsou různé bižuterní komponenty, jako třeba vinuté perle neboli vinutky, skleněná očka pro plyšové hračky. Otevřeno je každou sobotu a neděli od května do září. Jednotlivé výstavy jsou doprovázeny hudební produkcí a vystoupením tanečních souborů v dobových krojích. Na závěr ještě jedno upozornění. Jedná se o Březinu u Tišnova, nikoli o Březinu u Blanska. Tak pěkný výlet. A z klidu muzeí a galerií nahlédneme na bojiště, a to přímo na Lovčickou stezku. Zábavné odpoledne Lovčická steč se konalo v sobotu dne 19. května v areálu bývalého statku. Pořádala jej obec Lovčičky a program zajišťoval klub IMCA Carpe Diem Brno. O občerstvení se ukázkově staralo Sdružení dobrovolných hasičů a celý program moderoval Michal Horák. Bohatý program nabízel šermířská vystoupení, středověkou bitvu a ukázky tortury za účasti diváků. Hadí má kejf se pochlubil novými přírůstky krajt. Odvážnější z diváků si odnesli památeční fotografii s krajtou kolem krku. Skupina historického šermu Taranis předvedla komponované představení souboje života se smrtí. Jako tradičně opět nesklamala pořádající Carpe Diem se scénkou, jak udatný rytíř Jarin bojoval s Francouzi i s Angličany. Závěr dne přinesl vystoupení hudební skupiny Metanon, která se prezentuje tvrdým rokem spojeným se středověkým folkem.
jako třešnička na dortu bylo poslední vystoupení dne společenstva Meče a ohně Novus Origo s efektní ohnivou show. A po všech těch cestách a informacích je potřeba se občerstvit. Zveme vás na Salmonské moře. Provozovatel prodejní sítě Oceán 48 vás srdečně zve na slavnosti moře. Ve dnech 23. až 24. června mezi 11. až 19. hodinou. Pravidelná setkání s týmem Oceán 48 na brněnské Kraví hoře jsou vždy plná skvělých chutí, dobré nálady a příjemné hudby. V letošním setkání tomu bude nejinak. Nevěříte? Přijďte a pochutnejte si na grilovaných darech moře. Tento rok budou připravené pochoutky, které jste doposud nemohli na slavnostech moře ochutnat. Těšte se na grilované mořské pochoutky a nejen na ně. Setkání bude provázeno příjemnou hudbou. Romantici sází růže, správní chlapi Oskeruše. Tak nějak se to říká na Slovácku. Říká vám něco Oskeruše? Jeřáb Oskeruša je nejstarší a nejplodnější ovocný strom Evropy. Jde o nejmohutnější druh jeřábu s největšími plody. Oskerušové dřevo je nejtvrdší z evropských dřevin. Na Strážnicku údajně rostou největší oskeruše na světě a proto se strom oskeruše říká strom Slovácka. U Strážnice roste i nejstarší oskeruše ve střední Evropě. Zde ji říkají oskoruši nebo mazlivě oškoruša. Opadaný strom dosahuje výšky 15 až 30 metrů a 300 let starý jedinec plodí přes tun ovoce. A to už je hodně pálenky. Na celé Moravě však neroste více než 1000 vzrostlých oskeruší. Pokud vyrazíte na výlet na jižní Moravu, nezapomeňte navštívit obec Tvarožná Lhota, kde sídlí malé muzeum oskeruší. Ovoce na pohled něco mezi jablkem a hruškou je pradávna odrůda, která roste na Moravě po staletí, v poslední době je opomíjena. Ve Tvarožné Lhotě věnují tomuto vzácnému stromu soutěžní výstavu fotografií, s níž je každoročně návštěvníky vybrána královna oskeruší. Oskeruše je ohrožený druh. Slavnost oskeruší je velká sláva, kterou by si návštěvníci Slovácka neměli nechat ujít. Koná se vždy na jaře, hraje cimbalová muzika, zpívají krojované sbory a můžete tu ochutnat výrobky z oskerušových plodů, jako jsou džemy, marmelády a vynikající pálenka. Prodávají i sazenice oskeruší. Víte, že plody oskeruší mají kladné účinky pro lidské zdraví? Pro skupiny 10 a více lidí lze zajistit exkurzi po oskerušové naučné stezce s ochutnávkou. Nezapomeňte ve Tvarožné Lhotě navštívit také selský dům z konce 18. století, který je posledním dokladem staré zástavby obce. Je památkově chráněn. V současnosti je v domě malá autentická expozice selského života a výroby tvarohu. Muzeum má bezbariérový přístup. A pro dnešek je to vše. My se budeme těšit za 14 dní opět na viděnou.